čas. Prosím tě, Martin, až budu přetejkat, tak 5 minut před mě začím kletat, abych to nějak důstojně ukončil. Nemusel jsem být zahnán. Tak, já budu hodně navazovat na to, co povídal Jáchym, ale budu to mít asi zase trošku z jiného pohledu, poněvadž já v podstatě mám tu zkušenost, že jsem sice ne s těma stejnýma datama, ale s podobně bohatýma datama pracoval pro státní správu nad proprietárním řešením, podobně jako ty, co teďka provozujeme v GeoSense, kde to je všechno udělané z otevřených věcí, takže si myslím, že můžu mít nějaké srovnání a zároveň na to Google, oni občas jako vědí, že když to dělám, tak mi řeknou, tak jako sepiš mě, jako jestli to open, jo, nebo to open ne a proč a něco k tomu, takže jsem jako několikrát už jako strávil dobu, že jsem se přímo nad tím zamýšlel nad konkrétním řešením a z toho, že zatím jako to na Google furt máme to, co tam je, tak je z toho asi zjevný, že jsem asi nenašel dostatečně pádný argumenty. Jo? A o tom bych taky rád potom něco málo řekl, aniž bych teda chtěl někoho vytočit. Tak. Povídání o datech. Já jsem datař, já mám rád data, proto na nich rád sedím, rád si je pěstuju sebe v databázi a v podstatě náplň mojí práce je dělání něčeho, čemu já říkám mlenky, ačkoliv je mi ten termín přisuzovaný, tak není můj, je mojeho kolegy z Úhlu Hány, který je z Chocka a já právě si myslím, že ten mlejnek, že to vychází právě z chocký pohádky o tom mlejně kouzelným, co přemílal ty staré báby na ty mladé kočky, tak vlastně z toho vychází termín mlejnek a právě spočívá v tom, že to je nějaký skript, kterým jako přemílám jako ty ošklivé data v nějakých souborových formátech do té krásné databáze. A z toho úhlu pohledu já o nich budu hovořit. Většinou ve všech případech pracujeme s daty, která nevlastní. Jsou to data, která prostě nejsou naše. Jo. To znamená, když je firma, která třeba provádí nějaký geologický průzkum, tak si ty data se sbírá a jsou její. Jo. A my pracujeme s datama, který nám někdo jakoby půjčí. A my si s těma datama nemůžeme dělat co chceme, protože jsou platná tak, jak jsou. Když si prostě vezmu data, ať už lesní, nebo data od Čuzaku, tak v těch datech je prostě napsáno například, že něco je společný jmění manželů a já tam vidím ty manžele a teďka, jsem si teďka vymyslel, a to jsem nikde nenarazil, aby teďka někoho neurazil. A kdybych, dejme tomu, našel, že tam mám dva manžele, z nich podle rodního čísla je v obou 11 let, a tak já prostě nemůžu jako někam jít a zjistit, proč je to špatně opravit to, protože ty data prostě platí tak, jak jsou a nejsou. A stejně kdybych například zjistil, že je tam pokažená integrita nějaká, tak já to prostě nebudu spravovat, protože bych tím změnil už to, co ty data obsahují. Změnil bych význam a jde o to, že ty data prostě platí tak, jak jsou a já je nemůžu měnit. A to samé máme na tom Google, kde prostě jsou data, které jsou nějakého pořizovatele, který si pořídí lesní hospodářský plán, ten nám jakoby učí, abych já si s ním potom mohl hezky hrát v databázi a já, i kdybych stokrát zjistil, že tam má blbosti, nebo dejme tomu, že by měl v nějaký textový položce třeba gramatický chyby, tak já prostě nemám právo do těch dat zasáhnout, protože ty data nejsou moje a já mám jenom učení. Další taková vtipná věc je, že to nic nedělá, by mělo, ale kluci. Jejich podoba je určená legislativou. Ty data, jak je dostaneme, tak člověk si kolikrát říká, proč jsou tam ty tabulky tak, jak jsou. To není to ideální způsob, dejme tomu. Jo? A je to právě proto, že to, jak ty data budou vypadat, neurčuje datář, ale určují to nějaký zákony, které prostě vymýšlejí většinou nějaký třeba obvykle lesáci, nějaký ministři a takovýhle prostě troubové, který to jako když člověk jako jim řekne databázová integrita, tak takový ministr ten kolikrát neví, o čem je řeč. Jo, třeba. Já jsem to teda neskoušel, jsem žádného nepotkal, takže jako je tady další jakoby handicap na ty data. Jejich výdej podléhá nějakému přísnému režimu. Jde o to, že já ty data nedostanu, kdy chci a samozřejmě nemůžu je někomu dalšímu dát. Jo, to
Tady by se mnou možná zase pánové v Čuzaku nesouhlasili, ale v každém případě jde o to, že ty data, i když jsou sebehezčí, tak většinou to není tak, že já bych si do něčeho prásknul, že já bych si odevřel prostě teďka třeba Martin, že by řekl, že třeba VFK odevřu v Kojagise, no, ale já bych řekl, že ne úplně každý VFK, že jo, třeba taky. A prostě s těma datama je obvykle třeba něco udělat, abych já je viděl. Včera, jak hovořil, mluvili jsme se s Michalem o tom, že bych chtěl mít v těch Inspiroji věcí ten X-Link. A je to super věc prostě, to, že by ty data byly mezi sebou prolinkovaný. Fakt jako boží, ale prostě bez toho, abych já k tomu měl nějakou promížečku, tak já to prostě neuvidím, jo. To znamená, že v těch datech jako je fůra jako nějakých informací, fůra nějakého vědění. Ale na to, abych já si na to šáhnul, tak už s nima musím trochu jako něco udělat. Prostě není to nějaký jako šip, který já si odevřu v Kojagise a uvidím, dejme tomu, kde je rezervace třeba, jo, nebo něco. Prostě ty data jsou prostě složitý. Ta struktura není pevná, částečně taky kvůli tomu, že si mění ty zákony. Teďka, že se nám měnil katastr trošku v souvislosti se změnou legislativy a zároveň ty data sahají daleko do minulosti. Takže mě se prostě můžou potkat data, lesní hospodářský plán platí 10 roků. Za těch 10 roků v naší branži, to je jako 100 let, prostě to je hrozně moc. Jo. Prostě před 10 lety, kdo měl před 10 lety výkovou flešku, tak byl jako frajer. Jo. To teďka asi teďka to přidávají do Kinderweiss, prostě v tom oboru těch 10 let je hrozně moc. A ty data, které mají, jsou 10 let starým formátu, tak jsou prostě trošku jinakší. Jo. A konkrétně prostě v tom GISu, jo, to udělalo prostě pokroky a v některých těch 10 roků starých dat jsou třeba topologické chyby, prostě protože tehdy jako nebylo ani jak na to přijít. Jo. Teďka je to prostě věc samozřejmá, že ty věci, když je někam nalouskám, tak jako poznám, že jo, když prostě tam mám prostě dvojitou čáru a je to jako osmička nebo nějaká prostě to topologicky, jsem možná neměl se právě toho pít tolik. Není to prostě topologicky čistý, jo? Takže to je další prostě věc, kterou s těma datama, kterou na těch datech jako vidím a samozřejmě tady pánové z Čuzaku, ty pracují prostě tam, člověk může najít smlouvy prostě z První republiky nebo s Františkem Josefem ještě, ne? Může, no. Jo, to znamená, že jsou to data, které sahají daleko do minulosti. A zároveň ta struktura podléhá legislativě, která samozřejmě je měněná. Takže to je prostě další nějaký handicap, kterým je třeba počítat, kdy člověk s takovými datama chce něco dělat. Teďka jak vypadá takovej náš uživatel, nebo člověk, pro kterýho vlastně to člověk všechno dělá, ten, komu chceme ty data něco ukázat. Ty data jsou hrozně komplexní a problematika, kterou posuzují většině, problematika, která ve většině případů posuzují, je nějaká složitá. Ty data popisují nějakou skutečnost, ale ta skutečnost prostě není jednoduchá, jako máma má maso, máma má mísu, prostě, ale jako je tam toho prostě hodně. Jo. Když si vezmu nějaký třeba, kdo se stará o plot, a prostě je to celá, jsou tomu smlouvy, řízení, nebo v těch lesních věcech, i ta problematika, ta lesnická, to plánování, zase je to složitá věc. Kterou je třeba nějakým způsobem nacpat do nějakých dat, do nějaké struktury, aby jsem udržel ty informace k tomu. A teďka mám nějakého uživatele, nějakého človíčka, který ty data si třeba koupí nebo si je nechá opatřit. A teďka ty data má a samozřejmě chce za své peníze z těch dat získat to, co nejvíc té šťávy, toho, co v nich je, prostě těch vědomostí, nějakých informací. A já samozřejmě na to, abych mu tohle poskytl, tak musím počítat s tím, že on prostě neví technicky nic. Jo. Třeba o té problematice taky nemusí nic vědět. Jo. Tady mám, že uživatel je obvykle ve svém oboru kapacita. Že jo. Máš takový jako typický prostě uživatel i nějaký úředník, jo, který, dejme tomu, má na starosti zemědělský půdní fond. A teď to on zná své zákony, zná prostě správní řízení, jo. Zná ty zákony o ochraně toho půdního fondu, zná teďka tyhle ty věci. Nebo je to třeba lesák, který zná ty lesnické věci, zná tu lesnickou legislativu, zná samozřejmě ty praktické věci. Víc samozřejmě než já, který musím znát toho akorát tolik, abych byl schopný pro něj připravit. Ty data tak jako neuvidí. A prostě já sám jako na sobě někdy pozoruju takovou jako tendenci chovat se trochu jako arrogantně, řekl bych váš. K těmhle lidem, jako prosím tě, to je jednoduchý, jeskvé, ale prosím tě, si tady napíšeš, to zjoinuješ, jsem ti to už říkal včera prostě a ty si nic nepamatuješ, jsi jako úplně, prostě
Prostě je to tak, jo. Stejně tak, jako já bych prostě, pro mě byl problém naučit se blbý správko, nebo když jsem si chtěl rozšířit obzory v těch lesnických věcech, tak jsem prostě po nějaký době, jasně, že to není nic jako složitýho, ale prostě člověk už na to nemá kapacitu a chce, aby to dostal prostě na klíč. A není to nic špatného, když člověk má, třeba já, že to často má, tak když si těm lidem jako po straně posmívat, tak vím, že to ode mě není hezký a že jsem v podstatě hloupej v tomhle stavu. Tak, teďka budu mluvit konkrétně o datech, se kterými zase pracujeme. Zase mluvím o obou dvou těch případech, jak data z lesního plánování, tak ty data katastrály. Ty data nejsou živý a aktualizujeme vždycky je nárazově, třeba jednou za měsíc, dejme tomu, nebo něco, třeba na Google, ta databáze se prostě roky jako připravuje a pak jako je hotová teprve platná. Jo. Což třeba konkrétně těch katastrálních dat znamená to, že já prostě nemusím řešit takové ty věci, jako je databázová integrita, protože aby když někdo něco přidá, aby mi nepřidal prostě například vlastnictví s neexistujícím subjektem, protože to prostě tam nikdo přidávat nebude, protože ty mi ty data dostanem a tak jak jsou, tak jsou a nikdo prostě nebude do nich šát. Je to prostě už hotovou referenční integritou a nepotřebuju tyhle ty věci ani je připravit, ani prostě je tam nastavit v těch tabulkách. A ani nepotřebuju počítat s databázovými prostředkama na to, že se tohle to bude při tom importu kontrolovat. Takže se vlastně dostáváme k tomu, že to je nějaký jakoby spíš datový sklad nebo prostě nějaká koule, která je připravená pouze k dotazování a ne k tomu, aby se udržovaly tam v tom živý a správný data. Což jako je takový jako obvyklý, prostě, není to prostě klasická taková ta databáze, jak by to člověk jakoby chápal. Tak. Teďka nevím, kolik mám času, ale nevím, jak moc jsem se rozpohnil. 10 minut ještě? 10 minut, jo. 10 minut mám. 10 minut, jo. Tak. Tak a teďka bych se dostal k těm rozdílům tak jako zase z té praktické věci. Na Google máme MS SQL a GeoSense pracuju na Postgreu. A kdyby někdo z vás tohleto dilema předpokládám, že nepostavený tak řešil, tak má pár mých postřehů, prostě, který k tomu mám. Jo. Naprosto nový data má se SQL fakt nebrat. Jo. To je tam. Na prostorový data je MS SQL k ničemu. Tam je nějaký prostor, je tam nějaký základní prostorový modul, ale je fakt prostě na houby. Jo. Bez toho, aby si tam člověk něco k tomu přidělal, je to prakticky nepoužitelný. Prostorový indexy nefungují a prostě jako PostGIS je tady oproti tomu o 10 roků dál. Jo. To přisáhnu klidně na svaté knihy. V případě, že člověk potřebuje používat prostorový SQL, což taky ne vždycky je třeba, protože to MS SQL může sloužit klidně jenom jako nějaká krabice, do které se prostě nasypou data, které jsou v nějakém binárním formátu, například v binárce pro Geomedia a všechny ty věci probíhají v těch Geomediích, což je ale samozřejmě pěkná otrava, aspoň teda pro mě, protože v případě, že se staráme, a to je teďka je to trend data, zase objemy dat, se kterýma se pracuje, ty prostě narostly, jo. Zase v poslední době se prostě počítá s čím dál víc, že těch dat bude víc, protože je možný jich víc udržovat, je možný jich víc pracovat a je i lacinější ty velký data se sbírat. Takže teďka jakoby, a samozřejmě ten desktopový GIS, ty Geomedia, jsou v tomhle limitovaný, že prostě schroustnou celou republiku nějakých parcel proti podobně obsáhlému datasetu, to neudělám naraz. A je třeba na to mít nějaký mlejnek. A co si budeme povídat, to se na Windows dělá budou blbějíc, než prostě třeba na tom Linuxu. Jo. Na druhou stranu, na to, aby člověk rozchodil, myslím si, že na to, aby člověk měl správně vytuněný Postgre, který bude opravdu svěžný a bude mu fungovat a budou tam všechny ty zálohy a všechny ty věci, tak to musí to dělat člověk, který do toho hodně vidí
A není k tomu žádný jako takový moc jako přátelský rozhraní obvykle, já třeba to neumím. A proto jako neumím to teda ani na jednom, abych jako zase takže to jsou možná trošku dohady. Ale v každém případě k tomu, aby člověk měl tohle z toho udělání na tom MS SQL, tak je to jakoby přátelštější. Ale hlavně, když se člověk naučí jedno, tak to znamená, že se opravdu stane specialista. A proto třeba ten přechod v rámci nějaké organizace, která má lidi, kteří umí Microsoftí server, tak prostě je problém kvůli tomu, že kde vezme jednou lidi, kteří umí Postgres, protože to není něco, co se člověk prostě naučí za měsíc prostě. Jo. No, to je určitě dobrý, no. To určitě hodí. No, se kamarádi s každým, jako tak o mnou. Díky Bohu každému poradí, no. Je pravda, že kdyby neporadil, tak jako možná už jsem na nějakým problému ztroskotal a vůbec bych tady o Postgre mluvil, že úplně na hovno, protože se mi tam něco nepodařilo, že jo, jako obvykle takový to, že člověk jako má někdy tendenci zaměňovat s tím, že něco nejde a s tím, že to prostě jenom neumí, že jo. Tak samozřejmě díky tomu, že na mailing listu je Stěhule, který ochotně poradí, tak většinou se člověk jako dopracuje k tomu, že to opravdu jde, jo. Což samozřejmě takový mailing list pro MS SQL není, takže možná třeba by tam šly ty prostě věci taky jako rozhýbat, nebo nevím, jo. Já přestože jsem se zastával, nebo byl jsem proti vymezování se proti proprietárním věcem, tak sám mám na svojí pracovní stanici Linux. A zase ale bych chtěl zdůraznit, že to v mém případě souvisí s náplní mojí práce, která souvisí s tím, že dělám ty mlenky, které přemílají ty škaredý páby na ty kočeny a v podstatě pracuji s textovými datama, což na to prostě Linux má širokou škálu různých senů a různých takových jako šikovných pomocníčků, který se dají krásně zřetězit. A tohle, když bych chtěl udělat na Windows, tak to by jsem z toho byl nešťastný. Jo. Já k tomu řeknu zase takovej... Prosím. PowerShell. Chtěl jsem se k němu dostat. PowerShell, mně se PowerShell nelíbí, je objektový a já to neumím. Jo, takže zase jsme u toho, že člověk něco neumí a tvrdí, že to nejde. Takže možná, že PowerShell je super, já jsem se s ním jako setkal, něco jsem v tom dělal a samozřejmě zjistil jsem, že to v tom udělat jde, ale pro mě to je trochu nepohodlný, protože jsem se zvykl dělat ty věci přes CAD a SER. Jo. Ale to je právě velice hezký příklad, jak tím způsobem člověk musí řešit s tím softwarem proprietárním. Měli jsme úlohu, která běžela na Google, no počítám 3/4 roku, měli jsme krásný CIR snímky, což to jsou takový ty, kde jsou jiný, tam nějaký ten infračervený, to je jedno. Měli jsme velice podrobný a hezonký snímky lesa a prováděla se segmentace. Já předpokládám, že většina z vás tady ví líp, co je segmentace. Já jsem tam měl akorát pouštět skript, který mi udělali chytřejší kolegové. A problém byl ten, my jsme na to používali Ecognition, což je tuším, že od Trimble. Ne, od Trimble to není. Ano, Definience Architect. Prostě měli jsme na to, ovšem s tím, že jsme neměli ten server. A s tím, že oni udělali si tam, kluci udělali tam ty analýzy, všechno tam postavili, prostě tu linku. Postavili si tu linku nad tím a ty analýzy v tom měli, ale s tím, že těch snímků byla ohromná kopice. A s tím, že ten server, který si to dá pouštět ze řádku, tak ten je drahý, nebo telefon je drahý, to desktopový, ale prostě byl tak drahý, že prostě nebyl k dispozici. A jejich řešení spočívalo v tom, že měli v programu, kde se dá pomocí takového Visual Basicu jakoby nasimulovat jako klikání, používá se to na nějaký testy, a měli takový jako mlejnek prostě na klikání, který se prostě pouštěl jako ve smyčce. A ke mně se to dostalo kvůli tomu, že na to byla potřeba nějaká kapacita, a my jsme na ústředí, že jo, a tam máme ty servery, a že se to bude dělat na virtuál a pouha. Jo. Co ono se stane na tom, to máte virtuál puštěný a po čase, když se tam nic neděje, tak ono to, že jo, se odpojí automaticky. A ten skript, ten potřebuje kurzor vidět, protože tam jakoby hejbe s nějakým svým vymyšleným kurzorem. A v
tu chvíli to udělá vás. Jo. Já jsem to právě zkoušel předělat do toho PowerShellu, protože mi to jako připomínalo přece jenom jako moje víc domácí prostředí. A prostě vždycky to bylo tak, že po nějakých 5 nebo 6 hodinách musel někdo prostě přijít a udělat 5 minut. Jo, takhle. Už se vykecávám, takže já to zkrátím. Příklad. Jo. Tak já budu říkat 4, aby mi to vyšlo hezky znovu na konci. Jsi mě úplně rozhodil. Jsem počítal do těch 5 minut, když jsi mě rozhodil. Asi. Ježiš, 3. Teďka jsem řešil načítání ze změnových, a tohle to přehopsám, to nikdo asi nebude zajímat. Jo, tady mám zase další takový hezký příkládek, který... Trigry. No, jsou tam. Musel jsem je tam dát kvůli tomu, že... No, to je jedno. Tak můžeme poklávosit, já se tomu nebráním. Přišel, byl Ruják, že vlastně loni tohle dobou a teďka tam byl ten Hamr na jezeře a zadání znělo, až budou ty data Ruján celý, tak už jako to máme nějak jako aspoň jako rozdělaný. Tak já jsem, že jo, jako správný člověk, který k tomu přišel jako slepým hostem, tak nějaký XML jsem v podstatě viděl právě v životě, tak jsem jako pogooglil XSLT, tak jsem udělal si krásný XSLT, který mi krásně přechrůstal Hamr na jezeře, že jo. No pak přišly data, že ukázalo se, že jsou tam nějaký oblouky. A tak to si myslím, že jsem se vypořádal, že jo. A no tak nám udělej něco pořádného, třeba pravo a ouha, že jo. XSLT a prostě soubor o několika moc, o velkém objemu. Tam je ten dom a tohle z toho. No way. Tak jsem zjistil, že nějaký to STX, což je jako XSLT, ale na Saxu musel jsem tam zase rozhýbat všelijaký podivnosti, což chvilku fungovalo. No, a takže vlastně já jsem ten mainek předělával 3x, než jsem se propracoval k tomu, že jsem to udělal v Perlu s Twigem, kdy to opravdu chodí na jakýkoliv data, který tam můžeme dostat. Ale teďka jsem chtěl vám ukázat něco. Jenom něco hezkýho. Ty lesnický data, zase, máme tady ty osnovy, máme plány a data pořizuje vlastně, sám chtěl ukázat něco, co jsem teda dělal. Plán platí 10 roků a ty data jsou v XML, jsou ve stromové struktuře, ale samozřejmě tady je to hezký v tom, že i ten smysl těch dat je takovej, že oni jsou do svých podstaty stromový a ne tím, že jsou o lese, ale i tím, že máme nějaký lesní hospodářský, nějaký celé, že v tom jsou nějaké oddělení, dílce a zase na těch dílcích jsou porosty, porostní skupiny, v tom jsou etáže, to tak i prostě ty data jsou opravdu stromový, že jo. Což samozřejmě takovýhle data nejsou to data, které by byly úplně přátelský k tomu, aby člověk narval do relační databáze. Samozřejmě, že to jde, ale znamená to hodně joinování i na datech, které by bylo možné udělat jako z té logiky prostě jednodušejc, než toho udělat prostě třeba 10 prolinkovaných tablet pro každou úroveň. Dělají se z nich mapička, dělá se z nich kniha. To má jinak XML. Tady to je linka, s kterýma z toho pak dělám obrázky. To se jenom chtěl ukázat, jak to pak vypadá. Myslím, že se mi to totiž pak povedlo, tak jsem se chtěl trochu taky pochvástat. Nic. Dělám to něco. Nějak došla pořádka v krvi, tak nějak jsem se začal zapoptávat, prosím. Ne, chci, aby to už prošlo. Ne, Mě to funguje, ale v Evince mi to fungovalo.
Tohle je Evans, mám pocit. Totiž to jsem ukázal i kvůli tomu, že jsou to ty data, které jsou sami o sobě vevnitř poměrně komplikovaný a ten uživatel z toho chce vidět něco, co zná, což je v tomhle případě porostník, na což je to zrovna jako na potvoru ten druhý odkaz. A tady jsou zase takový hazelnutí mapičky, který se mnou dělá dáme Eva. No, v podstatě pak celý dělá Eva. Musíš na to napsat PCL test, prosím tě. Ne, test. Medi test. Test PCL. Samozřejmě možná jsou tady lidi, kteří mají něco společného s kartografií, tak to mi doporučil, aby se připravili, že uvidí lesní mapy, což je něco, co se jen tak nevidí. Jsou jako fakt jako krásný samozřejmě, ale bych na tomto místě rád zdůraznil, že lesnické mapy jsou opravdu obor sám pro sebe a že topol, jakož to světlé, vlastně vzniknul kvůli lesnickým mapám. Nic jiného lesnické mapy neuměl, jak by se mohl tenkrát zahrabat. Až přišel Jelen s Evičkou a jo. A teďka tohle je výsledek, který ten uživatel chce vidět. Vám to prostě přijde. To je třeba souvisí to s tím, jak jsem hovořil, že je to člověk, který je odborník ve svém oboru. Jo. Pro vás tohle může být jako prostě úplně brutální změť nějakých prostě mazanic. A ve skutečnosti ten člověk se na to podívá a ví, jak je tady starý les, že tady jsou tři že jo, různý zakmenění a obě tři, dvě, že jo, protože bílá znamená, že tam není nic, to znamená 75%. A prostě on v tomhle tom čte, tak jakoby čte tu krajinu, jo. Což je prostě něco, co já zase neumím. Že ako máte vyriešené etáže? Prosím? Že ako sú vyriešené etáže? Jaké sú vyriešené to etáže? Čo to zrobili? To bylo to proč, takový ty šrafita, to jsou ty etáže. Takový ty, tenhle ten systém byl dělaný, vymyšlený na stejnověký porosty. Jak se mění lesní hospodářství, tak se jakoby vymýšlí, kdyby se to dalo dělat, ale tohle tomu říká prší, ty šrafy. Prosím tě, tady to znamená, že to vím, že zakmenění je 75%, protože vlastně 100% je, že to celý barevný. A v tomhle jsou dvě etáže, jedna má 50, to je ta šedí. A co to je za věkovou skupinu, jsem zapomněl už. A ta žlutá, ta má jenom těch zbývajících 25, myslím. Je to tak, ale jako ten formát, aby jsem samozřejmě nevymyslel, já to normálně, to je něco, co se ty lesáci učí na těch svých školách, tam oni chodí, chce to naučit a pak to oni to umí. No. Jo, a myslím si, že to prostě demonstruje opět to, co jsem říkal, že ten prostě problém je poměrně složitý a nemůžu prostě očekávat od toho člověka, že 88.